Myslíme si, že utkání mělo velmi slušný náboj. Oba týmy si vypracovali ještě další šance, byly tam tyčky na obou stranách, takže je spravedlivý, že to utkání dospělo až do samého závěru k samostatným nájezdům. A my jsme tam dneska byli 100%, takže díky ty šikovnosti v nájezdech bereme zaslouženě ten druhý bod, ale to utkání bylo vyrovnaný a slušně hraný. A to už jenom potvrdil, byl to vyrovnaný zápas, my jsme byli první třetinou něco lepší, druhou byl lepší soupeř. Ve třetí to bylo vyrovnaný, mají tam furt zkušený hráčů, kteří se ten výsledek pobírali. Jsme bohužel neproměnili taky těch šancí, několik jsme tam ještě měli. Výborně jim zachytal Durmana, proto je výsledek takový, jako je, s tím, že dovednostní disciplínu zvládli jednoznačně Libosta.